Tutoriál. Běží to. Let's go. Fork and jump. AVD. Co si přečíst tyhle ty signs? Aim. Takhle se seká. Yes. Slash. Sek, sek. Sek, sek. For entering this room, charge your sword and then quickly walk inside and slash. Co jsem udělal? Jsem ho zabil. Au! Musím se shieldovat. Drž pravý tlačítko a... se překlad nechce. Pojď sem. Promluvit. Good talk. Voran. Musím pořít, že D a B. Voran. Řetěz, že můžu zničit dřevěný bloky, dřevěný dveře a kopat hlínu. Můžu přeskočit? To pochopil. Kdybych to zničil. Nice. Automaticky zvednu věci, které používá moje klása. Zapálím bombu mezerníkem a znovu ji hodím. Mezerníkem. Hoho, OP. Shield grinding. Skočím přes kanion a když jsem ve vzduchu, musím namířit kurzor nahoru pravým tlačítkem, abych se glidoval. Yes. Let's go for next one. Next one. This is... Myslím to capture mount. Lost are respawn points. Můžu tady spawnout, můžu změnit klasu. Třeba lučišní. Doho, switch class to archer. Yes. Můžete podržet díl, abych měl tři šípy. Ať se trefit. Ne. Vedle. So grappling hold, a mouth up to catch the ceiling hold. Swing to the right with D. Yes. Yes. Hold until sparked and scan for triple shot in close range. Musím zabít toho rytíře trojitým šípem. Musím použít svůj grappling hook, abych se přehopnul přes ten kanion. To jsem nepotřeboval. Yes. Jej. Zvedni lanternu. A co dál? Rytma. Oh no. Můžu to zvednout C-čkem. No, tady je to slepý. Můžu to zhasnout mezerníkem. A Vora to taky zhasne tu.
Cítil. Můžu schovat nebo zvětšit minimapu Mkem. Teďka your class to build. Musím si změnit class na buildera. Tada. Můžu kopat pravým tlačítkem. Takže tady zničíme. Bam, bam, bam. Kopat, vole. Nice. Pokácím strom. Musím nasekat ty na špalky. Musím postavit žebřík. Tady seleknu žebřík. Tolik je. Build a bridge z dřevěných bloků. Můžu použít jiný bloky, abych zkusil, co to dělá. Prosím, poznámka, vent. Jo, když postavím bloky takhle nahoru a potom do strany, tak potřebuju support. Tady už to nejde, protože... What? To je celkem dlouhý. Interesting. Potřebuju kámen. Právě vím, budu těžit, můžu těžit stone. Ze stone. Našel jsem zlato. Nice. Naplnit katapult stonem. Hold E, press kámen nad tím. S tím. Takhle. Můžu nabít. Naložit kámen do toho katapultu. Overkill, ale to bylo třeba. And last thing, that play mode ignore the effect of us for help. Mezerníky proček, as už jsme jenom moc hold hard. Teď to spadlo. To bylo rychlejší, než jsem si myslel, to jo. GG. Díky za sledování. A jo no. Tutoriál.